Na pódiu už přivítáme Kláru Galeškovou, která k nám přijela z Lipova a čtvrtým rokem hraje na housle u pana učitele Petra Hlahůlka. Je tady někde pan Petr Hlahůlek? Já jsem slyšela, že tady je druhý houslista, pan Hlahůlek, tak doufujeme, že bude spokojený i se zpěvem svojí žačky. A Klára prozradila, že kromě zpívání ráda čte, jezdí na waveboardu, což je při nějaké prkénko na dvou kolečkách, neznám, skládá Lego a zatím je u těch domečků z toho malého Lega a v budoucnosti by chtěla být i architektkou. A zaspívá nám písničku Měla jsem synečka. Klára Galečková.